Že bych si vzal taky ještě. Běží se s ním dobře? Jo. Ten Maxi, ty vole, mám tady se spolačí. Kdo teďka běžel, vyklusnout, vykládám a zpátky vykyselit, protáhnout. Budou vás dvoje nohy. Vojta by to měl zát fotbalu. Jo. Martin, jak to pomohl, ne? Jo. Natáčí. Jo. Ty jenom po celém. Já běžel celou dobu se jim tady. Běžně by to. Ještě jednou. Machy to rád. Kolikáte, jestli to běhnou. Jo? Tak ale bacha na Verču, že jo? Verča? No. Co? Že máš je jako první a hodně veliký. Páči, můžeme jít do tábora? No, Machy je daleko. Jo, před nima? Vidíme, Machy! Ty vole. On se vám rozebíhají. Ani šata. Zlom vás, no. Ne prsty. Zlom si vás. Zlom kameru. No, by nebyl nikdo rád asi. No, no, by taky nechal. Ono jednu měl ten. Váš vibrace prej na hlavě, když spadnu. Máš, co to no. Bylo, tak dejme buď tomu. Buď to tuhle, nějaký... nebo tu druhou. Druhou. Za deset, dvanáct. Páči, to by mělo být okolo tak 15 minut, nebo mi stačí. Tak máš kolik, když budu počítat? No, zhruba. 2,5 minuty. Bo, 2 minuty. Já teď stovku můžu. Budeme všichni. Ale já si něco třeba napít. No, ona tam má mladší, ale. Starší jsou o kousek dál? No já vím. Ale tak běžte po straně, jo? Jo. Běžel? No, tak běž.
Kdybyže, tak můžu jít do tábora, tady jsi teď. Mladší půjdou se mnou. Tady, jsi do tábora? Pak tam je Vašek, že jo? Tam je Vašek. Ne, Vašek ten běží. Jo, Vašek ten je tamhle. Ty vole, komu to přidává? Jindrovi? Já běžím. Ale komu tam přidává machy? Davidovi to možná tam přidává machy. Jo, Zachy tam k němu přišel a začal ho kopat do prdele. Debil, ty jo. A kdyby si nestal, tak byste byl poslední. On byl rychlejší jak ty. On byl rychlejší. Ne, tak on přede mnou byl jaký zjebat takový, že jo. Jaký za ten je rychlejší? Ten je mega rychlejší. Ty jsem zase kokasek. Botě. Oh, nechtěl bych. Vás můla, že jo? Hej, Týno. 20 kuků. Proč? Řekla jsi proti slovo. A ty jsi ještě to neudělala, Týno. Dělej. Já jsem si je udělal taky, aby jsem nehrál. No, já jsem 20 dřepů, že jo? S výskokem. Jo. Takže mi to řekl Zachy, že jo? Komu fandíš? Jako v hokeji. Hradci, nebo spíš Mladý Boleslavy a Hradci. Jsi úplně jiný, jsi nějaký Spartani. Jo, ale paní Bobi je Ludvínovu. Já Liberci. Jsi koukla na tvůj ten a našem si hrali. Já jí taky fandím. Ale to není prostě od nich, z Liberci. Já vím, ale jakože máš tam Liberci. Já vím, já jsem byl v Pardubicích na derby, Vojto. Pardubice Hradec, jo. Já v pardubickým kotli a fandím tam Hradci. Si oni se nám všichni na mě furt koukali, že jo. I když toho Hradec dal gol, tak... A mamo prostě, držu, budem potě zmlátit. Pět, tři vyhráli. Běží Filip. Ne, ty vole. Filip, Mateš. Marek a Pepa neběží. Pepa, no! Ty vole, já mám formu. Měl být na štafetě ve škole, tam to vidět celý kolo. Ne, celý kolo, až ty víš, co tam. Jo, to je prdel, to je sakrka vůbec. To jsou tady, Matěj, neběžej. Tam běží, Maru, kde to teďka běží od nás? To je David nebo Jindra? Nestojme tam, já fatím. Pišáku, překážíš. Tak bych vedle něj. Jakej? Bobr, ne? Kuba je Bobr? No. Mišák je co? Ten medvěd. Mišák je medvěd. Kdo by si vodnul, kdo by se mi to dává? Jale Jindro! Tak pojď a finišuj! Pojď Kubo, pošli to tam! Zaber, vyšťav se! Ale udělám ho já, jo? Pojď zaber! Kdo ti předával? Ej Kubo, co? Jindro je druhej, pojď Jindro! Dělej! Pojď! Ok, zaber, hrabej, pojď, už jen kousek. Hey.
no. No, ani pryč, stranou. Dobře. Všichni cesty! Na oběd.